Ahoj všichni, tady Kovy a já vás vítám u dalších úžasných imitací. Minulé video jste zahrnuli takovou spoustou lásky, lajků, zhlédnutí a komentářů, že jsem si řekl, že by nebylo špatné se vrhnout na další díl. Předně se vám ale musím omluvit, protože video nevyšlo v neděli, ale vychází až teď v pondělí. Plyne to z toho, že se ze mě stal hrdý strýček a mezi první strýčkovské povinnosti patří novorozeně pěkně zapít. Teda samozřejmě jenom pokud je vám více jak 18. Marečku, jsi strýček! Marečku? Jen si pí. Takže jdeme na to! Mamara? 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 Mamara, mamara? Banana! Smiř se s tím, zabloudili jsme. To je hloupost, dodržovali jsme přesně královy pokyny. Co tož bleptal? Ještě do nejhlubší části lesa. Jo. S hrozivými stromy a děsivými větvemi. Souhlasím. A tohle křivý vypadá jak Halina Pavlovská. Cože? Tak koukejte osla. Speciálně kvůli tobě. Tady mám jednu radu. Chceš-li mít rychle kuráž? Dej si radši oslí guláš. No. Děláte si srandu, to nemůžu. Yes you can! Just do it! Dobře, ale řek si to sám. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Může být Homer Simpson komunista? Problému se vyjádřil jeho otec. Můj Homer není komunista. Je to možná lhář. Žrout. Idiot. Komunista. Ale v žádném případě to není pornohvězda. Let me be clear. I don't know. Why is my skin so white? I don't know. What I'm doing in this video. No, teď je to pravda, jako teď ne, já prostě tě nepovídej, já to moc dobře vím, na mě už nezáleží, já jsem stará bába, chcete se mě zbavit, tak mě krvíte takovejma šmejdama. We finally know how to beat North Korea once for all. Just take a look. A this video. 100 infarktů týdně, 100 infarktů týdně, způsobuj, způsobuj, 100 infarktů týdně, způsobuj, 100 infarktů týdně, 100 infarktů týdně, 100 infarktů týdně, oh my god, způsobuj, 100 infarktů týdně, způsobuj, 100 infarktů týdně. Moc se zhlédnutí dalších úžasných imitací. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte na tradiční like, komentář, sdílení nebo odběr tohoto kanálu, aby vám příští neděli neuniklo další video. A pokud jste ještě nedali follow mým profilům na sociálních sítích, mám pro vás jednoduchý vzkaz. Just do it!